Ahoj všichni, krásný den, já vás vítám u nového videa. No a protože už tady máme podzim, tak si dneska společně budeme povídat na téma odpočinku. Mám tady kosmetické produkty, které jsou určené do vany, které jsou určené na takový relaxační odpočinek, takže si spolu projdeme ty jednotlivé produkty, mrkneme se na to, co o mě, jak o něj, no a jaký jsou. Já si myslím, že k relaxu a k odpočinku patří úplně neodmyslitelně vana, takže začnu produktama, které jsou určené do vany. No a jako první tady mám pěnu do koupele od značky Nivea. Osobně mám ráda, když je ty pěny voní tak jako jemně, což je přesně tenhle ten typ vůně, protože tohle je vůně, která je krémová, která voní malinko po levanduli. Konkrétně je to parfumace Goodbye Stress. Tahle pěna vytvoří opravdu bohatou pěnu, zároveň nevysušuje, což je pro mě hodně důležitý vzhledem k tomu, že mám suchou pokožku a naopak hydratuje. Co oceňuju, tak je to veliký 750 ml balení, protože tohle balení vydrží opravdu dlouho. Pokud nemáte rádi pěny do koupele, tak si myslím, že by se vám mohly líbit různý soli. No a co se týká solí do koupele, tak tam si myslím, že jednoznačně vede značka Knipe. Já mám tady oranžovou sůl do koupele, což je sůl, která teda tu vodu nejenom zbarví, ale zároveň to tělo prohřeje, takže je ideální třeba i po sportu. Uvolňuje, pomáhá při bolestech svalů, takže je ideální i na unavené tělo. Obsahuje kvalitní sůl, minerály nebo třeba rozmarín, takže tu pokožku zjemňuje. Na bolest kloubu a svalů taky funguje arnika horská. No a borovice, která pomáhá k pružnosti pokožky. Pokud máte suchou pokožku, tak potom jsou ideální různý oleje do koupele. My se dneska společně podíváme i na sprchový olej, ale určitě je důležitý rozlišovat tyhle dva typy produktů, protože olej do koupele patří přímo do vany, přímo do té vody, zatímco sprchový olej nanášíte na tělo. Olej do koupele jsem vybrala taky od značky Knipe, a to z toho důvodu, že mě zaujalo to složení, protože tenhle ten olej obsahuje výtažek z rostliny čertův spár. Pomáhá uvolnit stuhlý záda a zrelaxuje celé tělo. No a navíc sklidňuje a harmonizuje. Řekla bych, že tenhle ten olej je ideální i pro sportovce, protože zlepšuje pohyblivost kloubů. No a co se týká té aplikace, tak vlastně stačí nalít jeden uzávěr do celé vany. Co k mému podzimu a zimě úplně neodmyslitelně patří, tak jsou šumivý bomby do koupele. A to jsem vybrala od značky I Heart Revolution, což je šumivá bomba do koupele, která je ve tvaru medvídka. Je navíc růžová, takže je to určitě holčičí záležitost, ale co se týká těch šumivých bomb, tak určitě tam najdete i bomby, které nejsou takhle holčičí, které třeba vonějí i víc unisexově, a já jsem z toho úplně nadšená, protože to tu koupel vždycky hezky ozvláštní. Já když tu bombu vždycky využiju, tak si v té vaně hodně odpočinu, protože mám vždycky pocit, že tu bombu musím využít a že v té vaně musím být delší dobu. No a co si taky myslím, tak je to úplně parádní tip na dárek. Když už jsem mluvila o tom oleji, tak teďka navážu a mám tady ten sprchový olej, což je produkt, který z části nahradí i sprchový gel. Jak už jsem říkala, tak sprchový olej je určitě ideální, pokud máte zralou pokožku, pokud máte suchou pokožku, dehydratovanou, anebo třeba po opalování. No a já jsem vybrala sprchový olej, který je od značky Tessori, a ten má úplně nádhernou květinovou vůni. Vyživuje, hydratuje, zjemňuje pokožku, vlastně při tom kontaktu s vodou vytvoří taková příjemná sametová pěna. No a obsahuje rýžový olej nebo třeba kamely japonskou. Co se týká čištění těla, tak mám tady ještě dva produkty, které jsou určené na tělo. Začnu klasickým sprchovým gelem, který jsem zvolila od značky L'Occitane, a to z toho důvodu, že voní po verbeně, je moc příjemný, hodně se mi líbí i to balení, protože ten sprchový gel vypadá na té vaně moc hezky a má taky praktickou pumpičku. Je to přírodní sprchový gel, obsahuje esenciální oleje z borovice, máte nebo třeba rozmarínu. Co mě hodně baví a co je, řekla bych, v kosmetickém světě poměrně novinka, protože to je na trhu pár let, tak jsou sprchové pěny. A jsou to sprchové pěny, které jsou určené nejenom na mytí pokožky, ale třeba i na holení. A to jsem zvolila sprchovou pěnu od značky Dove, která má nádhernou kokosovou vůni. Tyhle ty sprchové pěny mají výhodu v tom, že nevysušují, tu pokožku hydratují a spíš zjemňují. A to použití je moc příjemný, protože ta pěna je nádherná. Herně hedvábná. Co k mytí určitě patří, tak jsou různé houby. Já jsem zvolila naprostou klasiku houbu od značky Gabriela Salvete a vybrala jsem ji v téhle nádherný růžový barvě.
Co mě u těchhle z těch houbiček baví, tak je to, že to nanášení sprchového gelu je s nima příjemný, že to je takový oživení a zároveň, že třeba udělají z části i peeling pokožky. Není to teda takový ten hrubý peeling, na který byste mohli být zvyklí v případě, že používáte třeba kávový peelingy nebo solný peelingy, ale myslím si, že i tahle ta troška stačí, že to opravdu třeba před opalováním ten efekt má. No a na závěr jsem si nechala pro mě to úplně nejlepší ze všech těch kousků, který vám tady dneska ukazuju, a tím je noční maska. Já co se týká masek, tak používám je ráda, ale často si na to nenajdu tu chvíli, takže je nepoužívám zas tak často. Co ale používám hrozně moc ráda, protože je to jednoduchý a je to vlastně obměna nočního krému, tak jsou masky, které se používají přes celou noc. Vy vlastně tu masku nanesete jako klasický noční krém, jdete s tou maskou spát a spláchnete ji až ráno. No a já jsem zkoušela noční masku od značky Lancôme. Tahle ta maska vám dodá hlavně výživu a hydrataci. Opravdu ten efekt je vidět vždycky ráno, protože mám pocit, že ta pokožka je taková napumpovaná. Řekla bych, že je ideální pro všechny typy pleti, ale hlavně teda pro pleť suchou a zralou. Tahle maska chrání proti nepříznivým vlivům. Má příjemnou, lehoučkou, gelovou texturu, takže co se týká té textury, určitě vám bude vyhovovat i v případě, že máte pleť smíšenou nebo třeba mastnou. A nebo tehdy, pokud přes léto nemáte rádi hutné produkty, myslím si, že je vzhledem k té textuře i krásně osvěžující. No a co se týká té aplikace, tak vlastně večer nanesete tenkou vrstvu na celou pleť, necháte to tam vlastně vstřebat, protože často se ta maska vstřebá úplně celá, hlavně když máte třeba pleť dehydratovanou. No a tuhle tu masku můžete úplně v pohodě používat dvakrát až třikrát do týdne. No a já to právě dělám i v rámci toho odpočinkového rituálu, že si dám vanu, tu pleť si tam vyčistím a potom si nanesu takhle nějakou noční masku, se kterou potom můžu jít i rovnou spát. Dejte mi určitě vědět, jak rádi relaxujete vy, co na ty produkty, které jsem vám dneska ukazovala, říkáte, jestli třeba nějaký z nich znáte, a já se na vás těším zase příště. Mějte se hezky, ahoj.